A v Kakao Peskikamové karate kiado. Olava, hej. Buď tam, a co já jsem inteligent. Chytej chlap. A stejně ty geny převezmeš po někom. A stejně a zjedíš to a konec. Peťo, buď to nemá vládě, ale na stát zjedí. Na to ti to bude. Jenom jednu. Chceš? Já to. Ještě ho pohádíš. Co? Teď já mám tu pohádíš. Co jenom jednu jsem dělal. No tady má čipke. Jde na lovňáke. Petra ty ho nepovídala. Dej tu vodku. Je stará moje. Tomáš. Čuj, má moja. To mi kdy, jo, ty no, Raduka má, oh, Jandry. Tak. Bude ti na vás. Domi, kde mám střepec? Ale máme bývá jinak slova. To není problém s udělat tvoje nebo ale větě. Hej, kytáre, hej. To vápe za ty kytara sa zmedikal. Ale Peťo, by som ti zahral moje strany. To sem také pán Dragej. Tvoje vlastní strany. Od tých doby, co sme, my sme šli od toho trhu. Peťo, ja sem im mal kúpiť. To kytaru. Ja ti kúpim kytaru. Na naše jaké je tam. Teda Marek Bápu tisíc asi 3000 jenom. Ja mu aj kúpim ten. Než pojedu príč, tak ja ti kúpim kytaru. Ale Dráko, a ti Španielku pol ráno, jak si tady má kúpim Peťo. A ti kúpim za 15 dolarů po ráno. Takže ja doma budu skočiť s Gabinou po vlastne. Pár koncert uděláme tady vám. Budeme zpívat trojhlasy. Gabinka, Gabi, ty a já, solo. Já ty lidé, hej. Dostanete každé na přilepšenou. A to je máma řekne. Vykoupíme tu malinko. To je Gabinka, Honza, pěváka. Jožis, Benjo. Jožis, váži, močarem se krví. Močen, váži. Na Jožina, vážina, tom, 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 tom. Takže zvolení kamerujete. Ďalej z Delaketa. Co to je? Kde to byli po končistej? Peťas mám po zvinča, da dživé spále, ve středu. Pojď ma, a či ale star baro pijako? To nie je jedno, jestli... A či ale star pijako, po zvinča mám. Hej, vy to dáva pále pijas. Hele, ať mě nebere tvého úplně. Dneska je pajinkera, v lepečáské lárom nějaké, lečavek je pajinkera. Nekecej. Díkera, jsi blázen. A my je lače za desa, akorát my je čepoci z Paro, no čepoci z Varikana Buteder. Ale amen musí nás prostě i kero, no. No napiš to dohromady Nikola Bandy. Petro, nadík pre Mandy, kone pre televiza. A Bela tedy Peťo, že díky a je.